Sběrný dvůr v Jesenici je poměrně nový. Jak se ho naučili místní občané využívat? Naučili se velmi rychle. Obec do této doby vždycky po určitém časovém úseku, většinou po 3 měsících, přistavovala kontejnery do obcí. A díky tomu, že jsme jednak podali informace a díky tomu, že jsme zprezentovali sběrný dvůr, tak teda se odpady vozí sem. A můžu říct, že za ten měsíc a půl zkušebního provozu, který tady je, tak už tady bylo asi 250 občanů. Ta služba funguje zdarma? Ta služba funguje zdarma pro ty občany, kteří mají zaplacené odpadky a kteří odpady a kteří mají trvalé bydliště v Jesenici v našich obcích. Co sem tedy můžu všechno odložit? V podstatě, co si vzpomenete, kromě biologického odpadu. Na biologický odpad jsme pořídili předloni kontejnery biologické, takže ty se svážejí nadále tak, jak bylo v podstatě zajištěno, ale jinak se můžete dát cokoliv. Máme tu speciální kontejner na mobily, na tuhle tu malou techniku, na baterie, až pomalu se to sune do větší bílé techniky, ledničky, co si vzpomenete. Je možno i stavební suť, ale tu jsme teda dali v omezeném množství. Má Jesenice problém vůbec s odpadovým hospodářstvím? Jsou ulice v Jesenici čisté? Snažíme se o to, aby byly, protože pravdou je, že na některých hlavních pěších tazích se objevují nepořádky ve formě krabiček od cigaret a plastových lahví a tak dále. Nicméně tedy obec má svou zlatou četu, jak já jim říkám, která se postará i o tohle. A občas se stává, že najdeme na skládce pneumatiky a tak dále, takže bohužel to je taky situace, kterou musíme řešit a doufám, že ten sběrný dvůr přispěje k tomu, že tohle to už odpadne. Velkým problémem taky bývají pejskaři. Jak je to tady u vás? Máme jich tu mraky. Máme hodně pejskařů a máme i hodně košů určených právě pro tento odpad s igelitovými pytlíky, takže doufám, že i tohle to se časem vylepší.